vás u dnešního mého prvního videa, kdy si zahrajeme Roblox Steal a Brainrot. V téhle hře budeme muset, nebo asi to každý zná, ale budeme získávat brainroty pouze tak, že je budeme krást. OK, jdeme na to. Já už tady nějaký brainroty mám. No dobře, z nějakého důvodu se mi to seklo. Tak jo, zkusíme další. Ok, jsme tu. Dobrý, tohle funguje. Tak jo, jdeme. Jo. Musíme nejdřív jít do shopu, kontrolovat takže. Blueberrini octopusini. Okay. Tim cheese. Yes, lidi. Tady na Tim cheese. No, moc dobrý to není. OK, tak tenhle server nic moc. Tak nic. Zkusíme na lepší. Server. Tak jo, omlouvám se, trošku jsem se zapomněl. To nevadí. Tak, dáme, tady vypadají dobrý, jako takový stěny, no, nevím. Můžu to zkusit, na stěnu nezáleží. Potkal jsem Beatboy, který měl hodně secret. Ano, zkoušel jsem to ukrást, ale marně. Lerule. Hej, nás. Dobrý. OK, máme tu shop. Co budeme chtít? Lerule. Bůzu. Dobrý, neviditelný pláž. Nic. Co je tady tohle? Tady se dobré. Oni, pozor.